Dobrý den, děti, já vás vítám u videa z českého jazyku, tentokrát ve slabikáři, pozor, žádný pracovní sešit, ale slabikář na straně 88. A tady tohle video bude mít dvě části. Jednak, protože to bude dvoustrana, jednak to je strana 88 a následně budete mít i stranu 89. Nemusíte to zvládnout dneska, může to klidně zůstat na víkend, jak máte víkendové čtení, jsem tam po 10 minutách, klidně můžete pokračovat v sobotu nebo v neděli. Chtěla bych vás jenom upozornit, pojďte se podívat nahoře, máme tady slabiky, já vám přečtu, jak se čtou. Di, di, ti, ty, ni, ni. Jak to, že čtu di, když tady není žádný háček? To jsou přesně ty hlásky dětěně, dtn. Pokud mám za písmenkem d měkké i, stejně tak za písmenkem t měkké i, stejně tak za písmenkem n měkké i, háček se tam nepíše, ale to měkké i mě tu slabiku takzvaně změkčí, a čtu jí měkce, di, ti, ni. Di, ti, ni. To je, jak kdybyste si zmáčkli houbičku takovou měkkou. Di, ti, ni. Kdežto tvrdé slabiky, jako byste drželi v ruce dřevěnou kostku. Di, ti, ni. Takhle se čtou slabiky s tvrdým i. Pojďme si teďka vyzkoušet měkké slabiky. Pojďte. Di, ti, ni. Tvrdé slabiky pojďme zkusit. Di, ti, ni. Di, ti, ni. Tak, pojďme to zkusit, si vyzkoušet, jak to vypadá v textu nebo ve slovech. Já si vezmu tady záložku z matematiky, protože nemůžu najít růžovou záložku, kterou používám běžně. Já vám přečtu nejdříve básničku, nebudeme nic kroužkovat, protože tam jsou různé slabiky na střídačku. Pojďme si jenom přečíst, hlídejte si slova, já vám to přečtu. Ten náš budík, divná věc, nejí, nespí, tiká přec. Tiky taky, tiky taky. Když já nespím, nespí taky. Takže to je básnička, kde se nám střídají měkké a tvrdé slabiky. No a my na jednotlivé slabiky tady máme slova. Ještě se podívejte tady, když mám di, di, ti, ty, ni, ni, tak to samé mám v psacím písmu tady dole. Bude vás to potom čekat v písance, tak ať se neleknete. Ne úplně hned, myslím, že až ten další týden, ale podívejte. Di, di, ti, ty, ni, ni. Tak, a my si teď nacvičíme nejdříve slova tady s těmi slabikami a potom až si uděláme tenhle barevný sloupeček na kraji stránky. Takže pojďme teď si nejdříve nacvičit slova se slabikami di a dí. Protože my sice tady máme krátké i, ale to samé může být i s dlouhým. Může to být dí, dí, tí, ty, ní, ní. Může to být jak krátce, tak dlouze. Takže vezměte záložku a tentokrát poctivě přečtu nejdříve já, můžete číst samozřejmě se mnou a pak si to zopakujete sami, znovu si to přečtete. Takže máme slabiku di, di, jdeme. Nářadí. Přečtěte si to ještě jednou. Rodina. Máte? Hodí. Na. Další sloupeček. Kladivo.
hladí. Hledí. Tak a já vysvětlím význam slov v těchto dvou sloupečcích. Nářadí má tatínek v dílně, rodina je maminka, tatínek a děti. Hodina je třeba vyučovací, když máme český jazyk. Kladivo má tatínek v dílně, možná maminka v šuplíku, těžko říct, na hřebíčky, když něco potřebuje. Hladí, někdo někoho hladí po vláskách, třeba maminka hladí. A někdo hledí, jenom tak kouká z okna, třeba hledí. Tak, tady pod loďkou jdeme. Jste na chystaní, můžem? Lodička. Kladina. Hadice. Dívka. Vidí. Vodí. Tak, můžu vysvětlovat? Lodičku známe. Kladina je na gymnastiku, ale my někdy jsme v tělocviku otočili lavičku a měli jsme takovou nízkou kladinu, takže to je když úzké prkno, po kterém ve výšce chodí gymnastky. Hadice třeba na zalívání trávy. Dívka je holka, vidí, tak někdo něco vidí, vodí, vodíme třeba na vodítku pejska. Takže to byly slabiky di a dí. Jdeme teďka na slabiky ti, tí. Pojďme. Prstík. Puntík. Deštík. Tiskátko. Svítí. Vrátí. Máte? Prstík, tak to jasné na ruce. Puntík, máme třeba puntík v sešitě nebo na oblečení, máme puntíkaté šaty nebo tričko. Deštík, když prší, když je takový slabý, tak je to deštík. Tiskátko používáme třeba do pracovního sešitu, že si máte něco přečíst. Svítí sluníčko, vrátí. Když si někdo něco od vás půjčí, tak vám to i vrátí většinou. Jdeme dál. Štika. Botičky. Šatičky. Otík. Kvítí. Kosti. Štika je ryba. Botičky, šatičky, to víme, to jsou boty a šaty. Otík je kluk. Kvítí jsou květiny. Kosti, prostě kosti z kuřete nebo kosti třeba na těle, prostě kosti. Tak, mrzí mě, že vás neslyším, jak se vám daří. To mě trošičku vadí, ale nic s tím nenadělám, tak já si ještě týden počkám a pak se těším, co mi předvedete ve škole. Tak, půjdeme na slabiku. Ní, ní. Nachystejte záložky.
Parník. Patník. Vodník. Knížka. Nikam. Nikdy. Parník znáte určitě všichni, je to loďka taková. Patník je u silnice, vodníka známe z pohádky, nebo třeba z karnevalu. Knížku známe. Nikam, nikam nepůjdeš. Nikdy. Nikdy to nedopustím. Jo, tady ta slova určitě znáte. Jdeme na další dva sloupečky, nachystejte se. A opravdu si to slovo, které si teď přečteme, vždycky zopakujte. Sluníčko. Přečtěte si to. Rybník. Trávník. Jeník. Horní. Dolní. Sluníčko známe, rybník, víme, co je trávník také, to je prostě plocha s trávou, jeník je jméno, horní, dolní, horní konec, dolní konec, třeba může být cokoliv horní, dolní. Tak, pojďme na barevné sloupečky. Růžový. A zase nejdřív společně a zopakujte si to. Hodinky. Hodiny. Budíky. Dílna. Hodinky, hodiny známe. Budíky známe taky, když se chce někdo, to je to samostatný budík, anebo si nastavíte na hodinách, mají možnost hodiny třeba buzení. Dílna je třeba tatínka, někde má dílnu, kde má nářadí. Jdeme na zelený sloupeček. Tiká. Tikání. Utíká. Utírá. Tiká, tikání. To jsou hodiny všechno, slyším tikání. Tiká mi to tam. Utíká, někdo utíká v tělocviku. Utírá nejčastěji třeba rozlité mléko nebo vodu nebo nádobí. Jdeme na žlutý. Učení. Čtení. Psaní. Počítání. Takže učení. Víte, co je učení, když se učíte teď doma nebo ve škole. Čtení právě probíhá. Psaní nevím, včera určitě bylo. A zase bude. Nebo předevčírem bylo vlastně. Ve čtvrtek jste psali přepis. Počítání. Čítáme také průběžně pořád. To všechno znáte, tato slova. A poslední část, modrá, pojďme. Jarní.
letní podzimní zimní. To jsou vlastně roční období. Máme jarní bundu, letní bundu, podzimní čepici, zimní boty. Jo, to běžně používáte. Tak, milé děti, jsme na konci této stránky, takže první část videa je u konce. Doufám, že jste to zvládli, že vám to jde. Mějte se hezky a jak si chvilku odpočinete, jak budete mít zase náladu, tak si pusťte druhou část. Mějte se hezky a u druhé části zatím nashledanou.